Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na webináři jak na autorská práva a licence v hodinách českého jazyka na druhém stupni základní školy. Asi se mnou shodnete na tom, že je to téma velmi obtížné, jak z hlediska učitele, tak z hlediska žáků. Když porovnáme tohle téma třeba s tím tématem netiketa, tak rozhodně autorská práva jsou tématem obtížnějším, a to proto, že vlastně obtížná didaktická transformace toho učiva, které je založeno na právnickém textu. Osobně právě tu didaktickou transformaci považuji za velmi náročnou, takže i dneska možná v určitých okamžicích, kdy budeme pracovat s těmi texty právnickými, tak to nebude až taková legrace. Takže vás prosím o trpělivost. Přesto se budu snažit, aby to bylo pokud možno zaměřeno prakticky. I když v rámcových vzdělávacích programech nenaleznete dosud požadavek, aby žáci získali povědomí o autorských právech na druhém stupni, v revidovaných rámcových vzdělávacích programech již ale ten pojem patrně najdete. Někdy se žáci už na druhém stupni připravují na různé mluvené projevy, na určitá odborná témata v různých předmětech, a to s oporou elektronické prezentaci. A to je jedna z příležitostí k tomu, aby získali povědomí o tom, že je třeba zdroje uvádět. A měli by pochopit, proč je to třeba. Řekla bych, že v českém jazyce je tam velmi výrazná souvislost s odborným stylem. Podělím se s vámi o zkušenosti s ověřením jednoho vzdělávacího materiálu s názvem Autorská práva a licence, aneb citujeme správně. A tento materiál byl opět vytvořen v rámci projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti. Autorkou toho vzdělávacího materiálu je kolegyně Nela Votápková ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka a gymnázia v České Kamenici. Ten materiál ověřovala její kolegyně Dana Dvořáková ze stejné školy a ten materiál byl ověřován v 9. ročníku. Cílem toho vzdělávacího materiálu je, aby se žáci seznámili se základními pojmy autorského práva a získali ten počáteční vhled i do problematiky licencí a aby dokázali vytvořit plnohodnotnou citaci v rámci autorského zákona, a to pomocí generátorů citací. Takže jsme na té základní nejjednodušší úrovni. Blok dvou vyučovacích hodin proběhl v počítačové učebně. V průběhu tohoto webináře uvidíte krátký sestřih z každé z těch dvou hodin. Nebudeme se samozřejmě zabývat všemi aspekty autorského práva, ale pouze tím, co považujeme za vhodné vzhledem k žákům druhého stupně základní školy. Ten důležitý je podle mého názoru rámec toho učiva, protože žáci by neměli být poučeni o tom, co jim autorský zákon zakazuje, aniž by byli poučeni o základních lidských právech, která jsou zákony na ochranu osobnosti omezována. Nejdřív je tady třeba vysvětlit, že každý člověk má svoje práva a teprve potom můžeme vysvětlit, že tato práva jsou nějak omezena. Takže je třeba, aby žáci věděli nejen, co mu zákony zakazují, ale také proč. Problémem je samozřejmě volba metod. Nemůžeme předkládat žákům druhého stupně znění zákonů a chtít, aby je reprodukovali. Navíc ta znění zákonů se často mění rychleji než vzdělávací programy. Ale je rozdíl v tom taky, jak žáky s učivem seznámit na základní škole a jak na škole střední. Takže to seznámení s autorským zákonem na druhém stupni by mělo být pouze rámcové a orientační. A bylo by dobré, kdybychom propojili to učivo o autorských právech s učivem o svobodě projevu a o právu na informace.
To je obsaženo v článku 17 Listiny základních práv a svobod, která je součástí ústavního pořádku České republiky a vychází ze Všeobecné deklarace lidských práv OSN. Máme právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Jako každá svoboda, i svoboda projevu má svoje meze a je omezena zákony na ochranu osobnosti. V tom minulém webináři o netiketě jsme si říkali, že třeba žáky seznámit s tím, že v internetových fórech nesmíme nikoho pomlouvat. Ale my dokonce nesmíme o nikom napsat ani pravdivou zprávu způsobem, který by snižoval jeho lidskou důstojnost nebo poškozoval jeho dobrou pověst. Ten článek 10 Listiny základních práv a svobod zaručuje hned v prvním odstavci osobám lidskou důstojnost, osobní čest a dobrou pověst. Pro češtináře je podle mého názoru velice zajímavá záležitost druhého odstavce té listiny, že je chráněno jméno osoby, že nelze jednat cizím jménem a nesmíme třeba ani komolit jména osob. Podle občanského zákoníku jsou podobně chráněny i pseudonymy a to se zřejmě týká i přezdívek a niků na internetu. Tadyhle na tom snímku, který je přehuštěn, nebojte se, že bychom četli všechny zákony, kterými je omezena svoboda projevu, ale ta práva, která jsou uvedena v prvních dvou odstavcích listiny základních práv a svobod, jsou podrobně rozpracována zejména v občanském zákoníku a také právě v autorském zákoně. Je to zákon číslo 121/2000 sbírky. Ten si zaslouží naši pozornost a žáci by především měli vědět, že chrání práva autorů. No a teď, jako už se dostaneme nějak k tomu výukovému materiálu, já přeskočím teď trošičku a v tom výukovém materiálu jsme se v prvním výukovém bloku se žáky soustředili na vysvětlení základních pojmů. Vybrali jsme 6 takových pojmů, které se dají dávat do souvislostí. A jsou to pojmy autor, dílo, autorské dílo, kopie, kompilát a plagiát. Centrálním pojmem je ten pojem autorské dílo. Já bych vás teď poprosila, abychom si vyzkoušeli takovou anketu, která má asi 6 otázek, pokud se pamatuji. A v té anketě bychom si měli ověřit, do jaké míry ten pojem autorské dílo vnímáme. Protože jsme v oblasti autorských práv, tak já musím říct, že jsem si ty otázky vypůjčila od kolegyně Pavlíny Vondrašové z Domažlického gymnázia. A já teď tedy pro vás tu první anketní otázku otevřu. Podívejte se, až se vám zobrazí. Máte tam první takovou otázku, je autorským dílem turistická mapa? Tak pokud už tu otázku vidíte, tak se pokuste odpovědět tím, že kliknete na ano nebo ne. A vůbec se nemusíte bát, protože to je anonymní a jenom vlastně si ověříme to vnímání tadyhleté toho pojmu autorské dílo. Je autorským dílem. Za chviličku vám ukážu, proč a jak se to objevuje konkrétně v tom autorském zákonu. Tak, podíváme se na druhou otázku, tadyhle, anketní. Druhá otázka zní takto. Je autorským dílem baletní představení? Ano nebo ne? No, jste skvělí, už vám dneska někdo řekl, že jste skvělí, takže baletní dílo skutečně baletní představení je autorským dílem. Třetí otázka zní takto. Je autorským dílem tisková zpráva?
Tak v tomto případě správně odpověděli ti, kteří napsali, že tisková zpráva není autorským dílem. Nejde o autorské dílo. Tak ještě se podíváme na další anketu, anketní otázku. A to je otázka číslo 4. Je autorským dílem fotografie z dovolené? Tak, výborně. Výborně odpověděli ti, kdo napsali, že ano. Ano, je to autorské dílo, i kdyby ta fotografie byla rozmazaná a neměla nějakou velkou kvalitu, hodnotu, tak přesto to autorské dílo je. Podíváme se na otázku číslo 5 a už vás potom čeká jenom poslední. Takže pátá otázka je, jestli je autorským dílem překlad anglické knihy. Tak, výborně, je to autorské dílo, překladem vzniká vlastně taky nějaká, je to vlastně jedinečné tvůrčí dílo. A poslední otázka anketní, kterou dneska budete řešit, je otázka, zda je autorským dílem matematický vzorec. Tak matematický vzorec není autorským dílem. Podíváme se teď tedy trošku do toho autorského zákona, kde vlastně uvidíte, jakým způsobem odpovídá ten autorský nebo vymezuje ten autorský zákon jednotlivá autorská díla. A možná tam najdete odpovědi na to, co jste odpověděli jinak, než jak tomu je. Autorským dílem je tedy dílo slovesné, vyjádřené řečí nebo písmem, dílo hudební, dramatické, hudebně dramatické, choreografické a dílo pantomimické, takže tam to baletní představení sem patří, fotografické dílo a dílo vyjádřené postupem podobným fotografii, dílo audiovizuální, jako je dílo kinematografické, dílo výtvarné, jako je dílo malířské, grafické a sochařské, dílo architektonické, včetně díla urbanistického, dílo užitého umění a dílo kartografické. Za autorské dílo se také považuje počítačový program, databáze a ta fotografie, o které už jsme tady mluvili, i když je nejedinečná. Autorským dílem není zejména námět díla sám o sobě, takže když někdo dostane nápad napsat román, tak to není autorské dílo. Denní zpráva nebo jiný údaj sám o sobě, takže ani tisková zpráva nikoliv. Myšlenka, postup, princip, metoda, objev, vědecká teorie, matematický a obdobný vzorec, statistický graf a podobný předmět sám o sobě. Právo autorské se vztahuje na dokončené dílo a jeho jednotlivé vývojové fáze, na název díla a jména postav, na zpracování díla jiného, proto tam patří i ten překlad a i na souborné dílo. No a poslední taková věc, která vychází ještě z toho zákona a pak už se budu věnovat té didaktické transformaci. Podle toho autorského zákona se ochrana nevztahuje na úřední dílo, jako jsou právní předpisy, veřejné listiny, návrhy úředního díla, úřední překlady, sněmovní a senátní publikace a ani na výtvory tradiční lidové kultury není-li pravé jméno autora obecně známo. A užít takové dílo lze jen způsobem nesnižujícím jeho hodnotu. Tak a teď se už podívejme na to, jakým způsobem si děti na druhém stupni poradili tadyhle s těmi pojmy, které jsme jim dali ve fázi evokace k tomu, aby se vyjádřili, co si pod těmi pojmy představují. Takže pojem autor vysvětlila jedna žákyně jako tvůrce díla, druhá jako původce díla. Pro nás jako pro učitele asi by mělo ještě tam jeden aspekt hrát roli, že to musí být fyzická osoba. Není to třeba ani právnická osoba, ale fyzická osoba. To slovo pochází z latinského autor, což znamená původce, tvůrce, takže vidíte, že ti žáci velmi dobře tady
tenhle ten pojem vysvětlili. Ten další, když se podíváte, tak autorka toho vzdělávacího materiálu dala do souvislosti dva pojmy. Dílo a autorské dílo. Z didaktického hlediska to považuji za správné. Když měli žáci vyjádřit, co znamená jenom dílo samo o sobě, tak jedna ze žákyň řekla, že to je cokoliv, co je vytvořeno jedním člověkem nebo více lidmi. Tahle ta nepřesná charakteristika vlastně otvírá prostor pro vymezení a porovnání obou těch pojmů. To dílo je výsledek nějaké služby nebo lidské činnosti. Obvykle se jedná o věc, konkrétně předmět nebo i o jejich ucelený soubor. Kdežto autorské dílo je vlastně dílo, které je výsledkem tvůrčí činnosti. To je důležité. Tvůrčí činnost může být i nehmotné povahy, hudba nebo počítačový program. A je tam důležitý ten aspekt, že musí být vyjádřeno tak, aby ho člověk mohl vnímat zrakem nebo sluchem nebo pomocí nějakého přístroje. My jsme do toho materiálu ještě přidali tu záležitost vnímání, protože ji považujeme za důležitou. Jedna z žákyň v té třídě, kde jsme materiál ověřovali, řekla, že autorské dílo je dílo, na které si autor klade nárok. A to samozřejmě není úplně přesné a stala se ta věc, že si vlastně všichni ti žáci tenhle ten term nebo tohleto vysvětlení zafixovali a mohlo by tak vlastně dojít k nějaké mylné generalizaci. Takže potom jsou důležité ještě následné kroky, kdy vlastně ty pojmy nějakým způsobem potřebujeme upevnit. Platí tedy, že pokud vzniknou dvě naprosto shodná díla, tak buď nejde o díla autorská, anebo je jedno z nich plagiát. Jako další jsme se ptali na to, co je kopie. To bylo taky strašně zajímavé, protože vyučující předpokládala, že žáci budou znát slovo kopie a rovnou se zeptala, zda by dokázali vysvětlit rozdíl mezi pojmy kopie a plagiát. No a na otázku, co je kopie, žáci odpověděli, že to je CTRL-C, CTRL-V. Vyučující se snažila navázat na to, co řekli a zeptala se, co to dělají, když dělají kontrol cizí, kontrol vlastní a žáci uváděli, že se snaží přivlastnit si cizí dílo. Ale odtud vlastně je třeba dostat je nějakým způsobem k tomu, že kopie třeba pro vlastní použití není něco, co je nelegálního, takže vyučující se zeptala, co to vlastně dělají, když se snaží kopírovat něco na kopírce. A jedna z žákyň uvedla, že se snaží něco rozmnožit, namnožit. A to je vlastně to, co tady vidíte v té definici, že se vytvářejí otisky, obtisky, obtahy, průpisy, opisy, věrné napodobeniny. Tady je možné uvést, že když učitel nebo žák si vytváří pro vlastní potřebu nějakou rozmnoženinu na papír, nejde o porušení autorského zákona. Ten autorský zákon stanoví výslovně, že takto nelze, ale pořizovat rozmnoženiny vydaných notových záznamů, děl hudebních nebo hudebně dramatických, čili pozor, zatímco nějakou stránku z učebnice rozmnožit můžeme, tak u not je to jiné. Dál vlastně jsme pracovali s tím pojmem plagiát, i když současný autorský zákon český nezná ten pojem plagiát, neužívá ho. Ale protože ve školní praxi se s ním velice často setkáme, tak považujeme za důležité s ním žáky seznámit. A je teda vysvětlen jako umělecké nebo vědecké dílo, které někdo jiný než skutečný autor neprávem vydává za své. Vyučující předpokládala, že nebudou znát pojem kompilát a tak ho vlastně vysvětlila sama. Ten pojem kompilát je vlastně dílo, které vzniklo sloučením prvků jiného díla. Během té evokační fáze byli žáci vedeni k tomu, aby vyjadřovali svoje prekoncepty, následně je porovnávali s vymezením těch pojmů, jak jsme si to teď ukazovali,
A tím by mělo dojít k uvědomění si významu. A během té první fáze už si ale žáci dělali písemně poznámky, samozřejmě pouze zkratkovité, jak to šlo. Ale chtěli jsme, aby ty pojmy, se kterými v tomhle bloku pracujeme, se ještě více fixovaly. A proto autorka vzdělávacího programu dále zařadila tadyhle tu aktivitu Zapoj se, to znamená zase virtuální nástěnku, na kterou posílali po tom prvotním seznámení s těmi pojmy svoje vnímání těch pojmů. A když se na to podíváte, ono to není příliš čitelné, ale pak to ještě uvidíte ve video ukázce, tak ta trošku mylná generalizace nastala u toho autorského díla, protože všichni si zafixovali, že je to dílo, na které si autor klade nárok. Nemám pravdu, nebyli to všichni, protože jeden tam napsal dílo, které je výsledkem tvůrčí činnosti, takže u jednoho to bylo přesné. No a tady vidíte, že věrná napodobenina díla se tam objevila u kompilátu, takže to trošičku ještě zaměňovali s kopií. A následovala tady ještě další aktivita, která měla sloužit k tomu, k té fixaci těch pojmů. A to je tadyhle ta aktivita Utvořte dvojice. Takže se tady zase objevily jiné ty pojmy než v té předcházející aktivitě. Takže měli udělat to, že prostě vytvořili takhle dvojice. Autor, původce, díla, dílo, výsledek služby, plagiát, dílo, které někdo jiný vydává neprávem, exemplář vytvořen dle originálu, kopie a kompilát. Takže zase další z těch aktivit, které si myslíme, že by k té fixaci těch pojmů mohl přispět. To právo autorské zahrnuje výlučná práva dvojího druhu, a to osobnostní a majetková. To osobnostní práva do jisté míry navazují na práva na ochranu osobnosti. Vidíte tam, co vše vlastně autor může se svým dílem dělat. Může nebo nemusí ho zveřejnit. Nelze mu dílo upřít a uživatel nesmí dílo měnit. Ale může z díla odvodit nějaké nové dílo, například parodii. Majetková práva se týkají užití díla a tedy odměny s užitím spojené. Takže tady žáci by měli vědět, že chceli autor dovolit jiné osobě, aby mohla užívat jeho dílo, uzavře s uživatelem smlouvu licenční, neboli takzvanou licenci. A tím se vlastně dostáváme k té druhé části toho našeho bloku. Platí, že k užití díla potřebujeme svolení autora nebo osoby, které autor svoje práva poskytl. Zákon vyjmenovává výjimky, kdy k užití díla nepotřebujeme svolení autora. Jsou to jednak volná užití, jednak bezúplatné licence. Především můžeme volně používat díla úřední, některá díla lidová, o kterých už jsme hovořili, ale také takzvaná volná díla. Zejména díla, u kterých uplynula doba trvání majetkových práv a je to typicky 70 let od smrti autora. Dalším druhem volného užití díla je užití pro osobní potřebu. O tom už jsem mluvila, že si můžeme volně okopírovat knihu nebo článek z časopisu, ale pozor, netýká se to softwaru, databází ani audiovizuálních děl, jako je hudba, videa a podobně. No a už jsme se dostali k tomu novému pojmu, se kterým v bloku pracujeme, a to je pojem licence. K tomu užití díla patří rozmnožování, šíření, pronajímání, půjčování, vystavování a autor může jiné osobě poskytnout oprávnění, aby mohla užít jeho dílo. My jsme se samozřejmě v 9. třídě nezabývali druhy licencí. Já jenom, abyste viděli, tak ty licence jsou výhradní a nevýhradní, ta výhradní musí být sjednána písemně a není-li sjednáno jinak, musí se sám autor zdržet užití díla způsobem, k němuž licenci poskytl. Kdežto u té nevýhradní může vlastně sám užívat dílo stejným způsobem, k jakému nevýhradní licenci poskytl.
Ale to, co jsme potřebovali, je vlastně přejít k jednomu typu takzvané veřejné licence. A to, ty vlastně od roku 2006 se začínají používat v České republice, ty veřejné licence. Stále více se používají smlouvy Creative Commons a ty jsou, když to řeknu zjednodušeně, sjednávány tak, že autor opatří své dílo piktogramy a odkazem na smluvní ujednání a zájemce o užití takového díla z piktogramu zjistí, jak může s dílem nakládat. No a právě v té další části toho výukového bloku dostali žáci za úkol vyhledávací, byl to vyhledávací úkol, měli vyhledat ve Wikipedii na stránkách, které se zabývají právě Creative Commons, měli tam vyhledat, že ta Creative Commons nabízejí celou škálu různých licenčních schémat. Promítli jsme jim potom 4 piktogramy, které souvisí s licenčními schématy a měli na základě toho samostudia ve Wikipedii říci, co tyhle ty jednotlivé piktogramy znamenají. A ono se to dá i třeba odhadnout z toho, když dáte nějaké ty 4 možnosti, takže oni samozřejmě docela dobře odhadli i na základě toho studia v té Wikipedii, že tahle ta první je uveďte autora, to druhé je neužívejte dílo komerčně, tohle je nespracovávejte a tohle je zachovejte licenci. No a teď přišel úkol, který byl v pracovním listu a ten úkol v pracovním listu vypadal takto. Dostali zadání. Na základě náhodného losování zakreslete do tabulky obrázek, který vystihuje daný prvek, určující podmínky, které je nutno při nakládání s dílem respektovat, tedy takzvané licenční prvky, jejichž kombinacemi vznikají licenční varianty. Takže to, co vlastně v předcházejícím tom snímku jsme viděli, že nějakým způsobem identifikovali, tak teď ještě měli přiřadit. A měli to přiřadit tak, že vlastně ten prvek namalují. Když to namalují, tak ještě to navíc dostávají do té motorické paměti. Jako taková hříčka nebo takové osvěžení byl vlastně tadyhle generátor, je to nějaký losovač tady, takže rozlosovali jsme mezi těmi 4 piktogramy, který bude první. Tady náhodou nám to přišlo zrovna na tu první. Uveďte autora. Všimnout si měli, takže nám nakreslili tadyhle ten piktogram. Pak to uvidíte zase v té video ukázce, jakým způsobem to probíhalo v té vyučovací hodině. Tadyhle důležité je, aby si přečetli o tom, co to znamená všechno, uveďte autora, a aby si zapamatovali tadyhle i tyhle zkratky. Nemusí si je úplně zapamatovat na spaměť, protože pak v tom druhém úkolu s těmi zkratkami ještě dále pracovali. Takže malovali tadyhle ty 4 jednotlivé piktogramy a řadili je k charakteristikám. No a pak nastal druhý úkol, který měli v tom pracovním listu a tam bylo toto. Výsledkem srozumitelné kombinace licenčních prvků vzniká 6 typů těch licencí Creative Commons. Licence se vzájemně liší podle různě odstupňovaných, poskytovaných a vyhrazených práv autora k jeho dílu. Níže jsou licence seřazeny od nejliberálnějších k nejvíce restriktivním. Vaším úkolem je rozšifrovat název licence a vepsat ho do posledního sloupečku. Do prvního sloupce uveďte anglické zkratky, držte se nápovědy v prvním a druhém řádku. Takže tohle byl úkol, který ty děti dělali jako velmi se zaujetím, uvidíte sami. A vlastně vyřešili tímhletím způsobem. A opravdu těch kombinací je 6, které mohou nastat a myslím si, že docela dobře si s tím poradili. Tak řekla bych, že
teď nastala ta chvíle, abych vám pustila první ukázku z té první vyučovací hodiny, která tvořila první část toho bloku. A v této hodině se budeme věnovat autorským právům a licencím. Budete přiřazovat dvojce. Otoč všechny. A kdo bude vědět, nějakou dvojici už najde. Je to to, co jsme teď si psali. Tak zvedne ruku, nebo to řekne rovnou v podstatě nahlas, nač a to spojí. Lení? Dílo, výsledek služby, činnické činnosti. Dílo je výsledek služby, činnické činnosti. A dál? Autor je původce díla. Autor je původce díla. Janet? Dílo už někdo jiný vydává neprávě za své plagiát. Ano. Teď budete zapisovat vaše nápady a budete je přiřazovat k jednotlivým kategoriím. Charakterizujte mi, kde je autor, kde je, co je autorské dílo, co je plagiát a co je kompilát. Zapište, odešlete. Tak, až budete mít aktivitu ukončenou, tak já vám to rozmrazím. Roztáhla jsem to, co šlo. Autor, původce díla, tvůrce jakéhokoliv díla, to máte všichni skvěle napsané. Autorské dílo. Dílo vysokém tvůrčí činnosti, to jsme viděli na té Wikipedii. Skvělý plagiát na podobení díla uvedené za své. Kompilát, dílo vzniklé z části jiných děl. Dílo vzniklé z několika děl, sloučení prvku jiného díla. Věrná na podobení na díla. Kompilát. Patří to tam? Kam, co to je? Věrná na podobení na díla. Co pak? Kopie. Skvělý. Co nám klikne obrázek, tak mi řeknete, co to je. Panáček znamená jakou licenci? Creative Commons. Pouze uvedení autora. Pouze uvedení autora, takže si tu značku zakreslete do vašeho pracovního sešitu. Co to znamená? Že to dílo si může vystavovat a používat, ale ne pro komerční účely. Výborně, takže to zapíšeš kam? Zakreslíte to kam? Do kterého čtverečku? 1, 2, 3, 4. Do třetího, ano. Neužívejte dílo komerčně. Další? Kam zařadíte rovná se? Už nám zbývá pouze dvojka, čtyřka. Pokud se nemýlím. Veru, čtyřka, přečti to. Nespracovávejte. Nespracovávejte, ano. Nespracovávejte. Značka ND. A poslední. Poslední část. Znamená co? Zachovejte licenci. Zachovejte licenci. Zkuste vytvořit pomocí vašich počítačů názvy a charakteristiky. Nejčastěji používaných licencí. Tak já opět se pokusím s vámi nasdílet tu prezentaci. Já jsem si ještě uvědomila, že jsem vám neříkala, že když jsme zjistili, že problémem bylo pro žáky ten pojem autorské dílo, proto že vlastně tam došlo k nějaké fixaci něčeho, co řekl jeden žák, všichni to přebrali, tak bylo jasné, že asi bude důležité v těch následujících aktivitách, které následovaly, zařadit ještě ten pojem autorské dílo. My jsme ho tam potom už v té následující aktivitě neměli, takže ještě dodatečně ho tam potom zařadíme. Tak následoval další druhý blok, a v tom druhém bloku by měli žáci získat určitý vhled do problematiky citací. Výukový materiál tedy počítá pouze s tím, že se žáci seznámí s generátory citací. Je ale dobré, aby získali co nejjednodušší vysvětlení, které údaje vlastně vygenerovaná citace obsahuje. Protože když něco vygenerují, tak aby věděli, co to vlastně vygenerovali. Uvádíme autory, název díla a údaje o vydání. To je takové to nejjednodušší vysvětlení. Když potom žákům ukážeme nějakou vygenerovanou citaci, já tady mám zrovna
citaci učebnice českého jazyka, tak oni vlastně na základě toho už si mohou všímat, jak jsou jednotlivé údaje zapsány. Můžeme jim klást určité otázky k tomu, jakými písmeny píšeme příjmení autorů. Píší se velkými. Je nějaký rozdíl mezi tím, jak se zapisuje jméno a příjmení prvního autora a jeho spoluautorů. Možná, že si všimnou, že u prvního autora je nejdříve příjmení, pak jméno a u těch spoluautorů je to opačně. Kterým interpunkčním znaménkem oddělujeme jména autorů? Můžeme tam psát čárky, jako je to tady, ale mohli by se tam psát ještě i středníky. Jakým typem písma se zapisuje název díla? Ten název píšeme kurzívou. A co všechno tvoří údaje o vydání? To, že se skládá ze tří částí, vydavatel, vydání, vydavatel, rok vydání. Já se osobně nedomnívám, že by tadyhle ty formální záležitosti toho, jak má vypadat bibliografická citace, mělo patřit do toho učiva druhého stupně. Ale možná, že někdo z vás bude mít ten názor, že se to tam klidně zařadit dá, že třeba čím dříve, tak lépe, tím lépe. No uvidíme, jaký budete mít na to názor. No a my jsme potom zadali žákům v tom druhém bloku takovou samostatnou práci pod vedením vyučující. Oni měli první úkol, který vycházel z práce se zvolenou učebnicí. Vybrali si z batohu jednu z učebnic, napsali název, napsali do toho generátoru citace ISBN a vygenerovalo jim to vlastně citaci, bibliografickou citaci té učebnice. Vybrali si z té učebnice určité téma a potom k tomu tématu ještě vyhledávali nějaké informace další ve Wikipedii a dokonce si i vyhledali obrázek nebo fotografii tadyhle z toho odkazu obrázky .rvp.cz z metodického portálu. Jenom ten druhý úkol, který dostali, byl analogický, jenom s tím rozdílem, že nepracovali s učebnicí, ale pracovali s tím, že hledali cokoliv o své oblíbené kapele, zpěvákovi nebo o městě či státu, z kterého pocházejí. Pro zajímavost, já vám mohu říci, která témata z učebnice si žáci zvolili, ale zase je potom ještě uvidíte. Tak z fyziky měli téma, jedna měla téma diody a světlo, druhý měl téma atomy a záření, třetí měl téma Mars, z chemie molární hmotnost atomů, z přírodopisu desky v pohybu, z dějepisu Hirošimu, ze zeměpisu Benátky a z českého jazyka Diogenes v sudu. A teď já bych vám ráda ukázala konkrétně tyhle ty generátory těch citací. Takže já se zase odpojím z té prezentace, myslím, že už ji nebudu potřebovat a budu tentokrát s vámi sdílet obrazovku té Wikipedie. Tak, tady první takový úkol bylo ukázat žákům, jakým způsobem se cituje stránka z té Wikipedie. Protože paní učitelka měla, nebo která dělala ten výukový materiál, má ráda kapelu Nightwish, tak to ukazovala na kapele Nightwish. A já to ukážu na Franci Kafkovi, když vlastně si vygenerujete, nebo když si najdete stránku ve Wikipedii o svém oblíbeném spisovateli, tak v levém menu je tady citovat stránku a ukážou se tyhle citace. A tadyhle právě jednu z těch dvou citací prvních, s tou, která odpovídá té normě 690, žáci v těch svých pracích používali. No a ještě vám ukážu teda ten vyhledávač obrázků. Ten je, jak už jsem říkala, na obrázky .rvp.cz. Tadyhle, když napíšete do toho vyhledávače, já tam napíšu třeba Vyšehrad,
tak se vám ukážou různé obrázky Vyšehradu, a které jsou v těch volných knihovnách. A když já na jeden z těch obrázků potom kliknu, tak se mi ukáže i jméno autora. Tak já nevím, na co mám kliknout teď, tadyhle na jeden kliknu a objeví se citace, ale to je zrovna z volného nějakého zdroje, tak můžu kliknout ještě na něco jiného. Počkejte, jsem tady měla nějaký připravený pro vás obrázek a třeba tadyhle ten. Tady už bude autor, který ten obrázek poskytoval, nebo ano, který ho zveřejnil. A je to volně přístupné. Tak, tohle jsou ty dva, nebo několik způsobů, jakým se dá citovat. Ještě jsem vám neukázala ten první, který vlastně používali na citování té učebnice, www.citace.com, a já vám teď do toho četovacího řádku napíšu, jestli se tam dostanu, tak vám tam napíšu ISBNko. Napište si www.citace.com a napíšu vám tadyhle ISBN a vy mi napíšete potom. Teď to bude soutěž. Soutěže nemáme podporovat, tak já budu podporovat tady soutěž. Kdo první mi napíše nakladatelství, z kterého je ta kniha, kterou vygenerujete? Tak www.citace. Výborně, a vítězem je Lenka a druhé místo stříbrnou má Milan. Tak jo, tak já vám děkuji. Tak a myslím si, že nastala doba na to, abych vám ukázala tu druhou video ukázku z vyučovací hodiny. Tak, podíváme se. Najděte si na internetu stránku www.citace.com. Najděte si třeba učebnice češtiny, ale že to měli pestřejší, najděte si třeba dějepis nebo jakékoliv jiné. Tak to vám vyskočí fyzika, rozhraní ISBN, Žanda. Teď zkusíme citovat stránku z Wikipedie. Zde v nástrojích po vaší levé straně, u mě pravé, jsou nástroje a tady dole je citovat stránku. Vy pokaždé, když budete citovat Wikipedii na naší zemi, použijete citační normu ISO 690. A poslední, čím budete dneska pracovat, je metodický portál RVP. obrázky.rvp.cz. A váš úkol pro zbytek hodiny je: na obrázky.rvp.cz vyhledáte fotografii města či státu vaší oblíbené kapely, zpěváka nebo zpěvačky. Citaci najdete jméno, autora, název fotografie, licence. Vložíte k tomu text z Wikipedie, který správně ocitujete. Samozřejmě jakoby k té vaší oblíbené zpěvačce, zpěvákovi nebo k tomu obrázku, který naleznete. Uložíte, zašlete mi to na e-mail.
ty práce nakonec poslali žáci paní učitelce na její e-mail. A teď já ještě na závěr tady mám jako nějaké takové východisko pro diskusi, protože já považuji za vhodné, aby v některých z následujících hodin slohové a komunikační výchovy se ještě s tím, co žáci vytvořili, dále pracovalo. Protože on už nám chybí jenom jeden malinkatý krůček, aby to, co vlastně ty texty, které nějakým způsobem přepsali, tak aby opatřili uvozovkami, aby je opatřili určitým číselným indexem, a to je všechno. A můžeme i pracovat tam potom s tím, co je citace a co je parafráze. A necháme třeba některé ty části toho, co teď, jak si opsali, přepsat vlastními slovy. A teď je druhá možnost, že to učivo o formální stránce citovaného textu odsuneme až na střední školu. A to je moje první otázka pro vás do diskuse. Kdybyste napsali do toho četovacího řádku, ke kterému řešení se přikláníte. Ono nám tam chybí jeden jedinkatý krůček. Víte, ono je to strašně složité a nebo ta představa, že to je složité, vysokoškoláci neumějí dobře citovat, když odevzdávají ty kvalifikační práce. Ale tady už podle mého názoru, jakmile znáte přímou řeč a dokážou napsat uvozovky dole, uvozovky nahoře a pak malinký číselný index a nic jiného, tak už je to vlastně jeden krůček k tomu, aby se vlastně jako s prvním tím setkáním, abychom to první setkání nějakým způsobem završili. A pak se s tím může pracovat i dále. A jak jste viděli, ty děti to vlastně dělali docela rády a myslím, že se jim ta hodina i líbila a že je škoda třeba to odsouvat. Tady přikláním se k tomu minimálně to ukázat, aby si to vyzkoušeli. Ano, už na základní škole jsou absolventské práce. Jakmile je absolventská práce, tak už vlastně bychom chtěli, aby se s těmi zdroje nějakým způsobem pracovalo. Myslím, že by se měli seznámit už na základní škole. Ano. Alespoň to zmínit, aby o tom měli nějaké povědomí. Ano, to už je vlastně potom i třeba na každém tom učiteli, jak se rozhodne, ale já si nemyslím, že by to bylo předčasné úplně. Neměli bychom možná ty děti úplně podceňovat. Opravdu, jakmile znají přímou řeč, uvozovky dole, uvozovky nahoře, a umí si vygenerovat už tu citaci, tak vlastně těch kroků je hrozně málo. Citace zdroje při výuce, výtah z odborného textu. Ano, je tam v hodinách českého jazyka, jsou v těch rámcových vzdělávacích plánech a ve školních vzdělávacích programech potom jsou tam právě výtah, výklad. U toho výkladu se až dosud tady s těmi zdroji moc nepracovalo, ale jakmile hovoříme o odborném stylu, tak si myslím, že by to do toho odborného stylu patřit mělo. Ten referát je právě problematický v tom, zadat ho takovým způsobem, aby nemohli udělat CTRL, CTRL. Porovnejte, co se píše o Boženě Němcové na tomto portálu a na tom. A udělat nějaké takové srovnání, abyste se vyhnuli tomu, že vlastně udělají CTRL, CTRL. Že to jenom ten referát mechanicky od někud stáhnou. V tom je ten referát problematický. Kolega Horký, jen ukázat v českém časopise historickém už citovat umějí. No já vám to říkám, že ti studenti vysokoškoláci to neumějí, ale je otázka, jestli to třeba neumějí proto, že se s tím nikdy nesetkali a že na vysoké škole třeba, když to poprvé se s tím setkají až u té kvalifikační práce, tak to nemají pod kůží. A ono jde o to, že dostat to pod kůži můžeme, když prostě začneme třeba včas, ale nemělo by to být nějak přehnané. Tak proto já jsem vám to dala do diskuze, protože ten problém taky úplně vyřešený nemám, jestli ano nebo ne. Určitě to je problém, no.
Tak máme ještě 5 minut, tak pokud byste měli otázku a netýkala se ta otázka úplně autorských práv, tak když to bude didaktické, tak zodpovím. Helejte, na odpovědi na otázky týkající se autorského práva se úplně necítím, protože tam si myslím, že by to měl odpovídat právník. Tak pokud máte ještě něco k té didaktice a k tomu, jakým způsobem přistupovat k tomu tématu, tak budu ráda. Nemusí to být úplně tak nudné téma, které by se nedalo přežít. Jo? To si myslím, že tady v té hodině nebo v tom bloku těch 2 hodin, že to ty děti hodně bavilo. Zajímavé byla ta témata, která zpracovávali a i třeba ty jejich oblíbené skupiny, kde se objevovaly takové ty hodně metalové záležitosti, ale volili si i třeba, jste viděli Karla Gotta nebo Ed Sheeran tam byl. Takže zase je dobré dát takové téma, aby vyhledávali si něco, co je baví, ale možná byste přišli i na to, že je to dobré propojit třeba s literární výchovou a to vyhledávání a citace nějakých těch stránek, aby bylo zaměřeno třeba na to, co se probírá v literární výchově. Mohou to být historické osobnosti, o kterých něco vyhledají a ocitují. No, v 6. ročníku, no. To je otázka teď vlastně ty rámcové vzdělávací programy pro 2. stupeň se plánuje, že budou rozděleny do 2 etap, jako jsou ty 2 etapy, které jsou na 1. stupni, tak uvidíme, jak ta autorská práva, kam budou zařazena. Každý, vždycky ono je to i s těmi autorskými právy, jako s jinými těmi oblastmi digitální gramotnosti. Je to tak, že existuje několik úrovní, základní úroveň, střední úroveň a pokročilá úroveň. Takže na té základní úrovni v té 6. třídě by to taky šlo, ale jde opravdu jenom o ten vhled, aby věděli, že prostě i třeba autory chránit. Zapojili jsme se jako škola do projektu Chytrá škola od O2 a tam je možné najít pracovní listy o autorských právech, vysvětlení termínu, můžu jen doporučit. Děkuji za doporučení, to určitě velmi dobré. Ano, když v 6. ročníku už jsou z naukových předmětů referáty, tak by opravdu to povědomí o těch zdrojích mohlo být. Tak pokud už jsme vyčerpali dotazy, tak já vám poděkuji za pozornost, že jste se mnou zvládli i takovéto náročnější téma, které je opravdu výzvou. Jak to udělat, abychom tohle téma přiblížili žákům tak, abychom je příliš neodradili, ale aby to mělo ten pozitivní efekt. Ten pozitivní efekt tam je velmi důležitý. Tak děkuju a mějte se krásně.